Dobrý den, tady Vladimír Pikora, zdravím vás z pořadu Přísně tajné. Tak už jsou to 4 týdny, co jsme se neviděli a já jsem se už na vás těšil. Předminulý týden mě kluci požádali, aby to vzali za mě, že budou slavit ve studiu svátek kapitalismu, tedy Valentín, kdy se podařilo některým lidem namluvit, že mají v době, kdy jsou špatné maloobchodní tržby, ty tržby trochu zvýšit, rozpohybovat je a rozpohybovat celou ekonomiku tím, že si budou nakupovat věci, které v zásadě nejsou potřeba, jako kytky, nějaký drobný dárečky a podobně. Nicméně tento svátek se u nás uchytil, takže kluci na to udělali krásný video. Další týden jsem byl na horách, to bylo taky pěkný. Musím se přiznat, že když jsem učil svoje první dítě jezdit na kole, tak to byla radost. Když jsem učil jezdit druhý dítě, tak to bylo pořád moc pěkný. Když jsem učil pátý dítě jezdit na kole, tak už to byl oprus. No a minulý týden na tom lyžování to bylo podobný. Protože to už jsem učil toho pátého a musím se přiznat, že nevím, jak budu učit ty zbývající dvě. Protože už teď nevím, jak dál, zničil jsem si nohy, zničil jsem si kyčle, zničil jsem si malíček, byl jsem unavený jak blázen. Takže teď už jsem v pracovním procesu a jsem rád, že můžu být tady. V zásadě dneska mám hezký den, podařily se mi dvě nečekané věci, které byly v zásadě podobné. Ráno jsem šel do školy, šel jsem učit a před učebnou tam na mě čekal nějaký starší pán. A přišel s tím, že chce podepsat knížku. A říkal mi, jak mě sleduje na XTV. To je velmi zajímavé, protože když se takhle bavím s některými lidmi, kteří s XTV nemají nic společného, tak často říkají, že to je kanál pro staré, pro nevzdělané, venkovské. A znáte to takový to všechno, jakože nějaká snaha o nějakou hanu. No a co je zajímavé, je, že tento pán se nakonec ukázalo, byl učitel z VŠE a zjistil jsem, že XTV sledují i lidé z vedení vysoké školy. Takže jako rozhodně není pravda, že se na nás dívají lidé, kteří jako jsou nevzdělaní a podobně. No a když jsem sem přicházel, tak před budovou mě shodou okolností odchytnul zase nějaký pán, chtěl si povídat a ten mi říkal, jak si právě koupil dvě moje knížky. Takže to mě překvapilo, protože knížky už jsou to starý. Myslím si, že budu muset napsat něco novýho, že tohle jsou tak 4-5 let staré knihy a myslím, že už jsou překonaný a že vlastně už tuhle chvíli nepřinášejí až tak nic nového. No a pojďme si říct, co bude dneska v tom videu, na tom streamu. Nejprve bych se chtěl věnovat takovým drobnostem, který jsem trefil během minulého týdne a přišly mi neuvěřitelný, kuriozní, divný. První z nich je, jsem zachytil rozhovor s paní Somerovou, kterýho na mě padl ohromný smutek a zklamání, že jsem byl překvapený, jak taky někdo, kdo se považuje za takový ten maják společnosti, jak najednou, co všechno si může myslet. Pak jsem se zaměřil na to, co se objevuje teďka jako v heslech do Evropského parlamentu a nestačil jsem se divit, co tam je nalháno. A potom bych se rád věnoval kuriozitě, kdy Poláci nabízají dotované hypotéky. A překvapivě podobná kuriozita zaznívá i u nás by mnozí chtěli dotované hypotéky. Dalším tématem bude inflace, a to je inflace velmi nízká. Máme v tuhle chvíli nižší inflaci než v eurozóně, takže se ukazuje, že byla lež, když nám tvrdili, že kdybychom měli euro, tak máme nižší inflaci. To se akorát tak zrovna někomu hodilo do krámu. Tak si ukážeme, jak to nebyla pravda. No a následně bych se chtěl věnovat ještě těm ohromným státním nákupům, který od začátku roku probíhají v české ekonomice. A ukazuje se, že vláda chce co nejvíce ovládnout ekonomiku, chce co možná nejvíc státních podniků, chce se co nejvíc vzdálit kapitalismu a chce se vrátit tam, kde jsme byli před privatizací v 90. letech. Tak, ale pojďme se podívat na paní Olgu Somerovou. Já se přiznám, že jsem tento týden zachytil
zachytil několik lidí, kteří psali o tom, jak má strašný rozhovor. Já jsem se na to podíval a nestačil jsem se divit, protože přiznám se, že jsem se paní v minulosti nějak nevěnoval. Přečetl jsem od ní asi dvě knihy a myslel jsem si, že je to rozumná žena. Když jsem potom slyšel citace, co údajně řekla ve svém rozhovoru, tak jsem se nestačil divit. A co bylo nejhorší, já jsem zjistil, že ona to neřekla teďka minulý týden poprvé, ale že to říká už delší dobu. A říkám si, jak je ohromná škoda, když se umělci pouštějí do politiky. Bohužel zjistil jsem i to, že ona vlastně byla i političkou, ona byla poslankyně za TOP 09. No a když jsem si to poslech, ten rozhovor, tak jsem se nestačil divit, jak byla paní nelogická, neracionální, naivní a ty jednotlivé teze, které byly v tom rozhovoru, si vzájemně odporovaly. Tak já bych teďka poprosil režii, jestli nám tam může pustit ten rozhovor, který vyšel už před několika lety, nicméně v zásadě je to to samé, co říkala minulý týden. Tak pojďme na to. No, ono je to tak, že ne, prostě ty volby jako volby jsou velmi jako nebezpečný nástroj, že? Protože volit může každý a volí i lidé, kteří třeba nejsou vzdělaní, kteří se nezajímají o politiku, o všechny ty souvislosti, ale skočejí na ty populistické nabídky. A to je to nebezpečí, které teďka po celé Evropě i v Americe, jo. Tak, to musím říct, že mě naprosto dostalo, když v tom rozhovoru paní Sommerová tvrdí, jak miluje demokracii, jak si neumí představit život bez demokracie, aby následně vlastně řekla, že by měli volit jen někteří, ne všichni, jen ti, kteří jsou chytří, což je otázkou, kdo to je ten chytrej, jestli to je akorát progresivní levičák, nebo jestli to může být i člověk s pravicovými názory a podobně. Takže mě to strašně zarmoutilo, když jsem něco podobného slyšel. Ona tvrdí, že o věcech, jako je Brexit, přece nemůžou rozhodovat běžní lidé. To je pro mě absolutně nepřijatelný. A říkám si, a kdo by o tom měl rozhodovat? Jako filmařky, nebo kdo přesně? Jak na to přišla, že by to neměli být běžní lidé? Mě to připomíná některé moje bohatý kamarády. Ti mají na to názor takový, že k volbám by měli chodit pouze bohatí lidé, protože ty platí daně a to velké daně a tím pádem oni se mohou o to veřejné dění starat víc než ti chudí. Pro mě i tohleto nepřijatelný, já si prostě myslím, že bychom měli společně mít všichni možnost vyjadřovat svou volbu, mluvit svobodně, říkat, co si myslíme, říkat, co chceme a ne, že řekneme, že to smí říkat jenom nějaká vyvolená kasta. No a mě na tom překvapilo, že jsem zjistil, že tato paní dokonce získala vyznamenání od prezidenta. Pojďme se na to podívat. Prezident republiky uděluje medaile za zásluhy prvního stupně paní docence magistře umění Olze Sommerové, filmové dokumentaristce, vysokoškolské pedagožce a političce za zásluhy o stát v oblasti kultury. Víte, takže ona je to docentka kultury a je vidět, že jí schází základní výroková logika, že by potřebovala aspoň takovou tu gymnaziální matematiku, kterou si možná před mnoha desítkami let prošla, ale prostě evidentně jí neovládá, že potom by v zásadě neříkala to, co v tom rozhovoru říkala, jak byla vzájemně nekonzistentní. Plus navíc říkala strašné věci o tom, jak jsou muži a ženy v nerovném postavení, jak ty ženy strašně trpí a podobně. Takže když se dneska mluví o tom, že možná některé státy na
NATO pošlou vojsko na Ukrajinu, tak možná, že právě takovéto feministky by tam chtěly posílat i ženy, což je pro mě taky neakceptovatelné. Já si prostě nemyslím, že by ženy měly za nás chodit bojovat. Nicméně, když se už mluví o té vojenské službě, tak já stále nechápu, jak to mají chlapci vymyšlené, kde vezmou ty mladí vojáky. Chtějí mít povinnou službu, ale já když se dívám kolem sebe, tak v průměru vidím kluky, kteří všichni jsou na tom fyzicky dost mizerně, protože hrajou ty počítačové hry, protože hrajou neustále na mobilu, věnují se málo sportu, což zase svým způsobem chápu, protože slyším ty ohromné nepříznivé statistiky, kolik domácností si nemůže dovolit, aby jeli děti se školou na lyže a podobně. Takže je pochopitelný, že prostě na ten sport už teďka v tuhletu chvíli tak není. Ale výsledkem je, že teda myslím si, že fyzicky ta dnešní generace je v průměru na tom mnohem hůř, než na tom byla ta moje generace před 30 lety, když jsme my chodili k odvodu. A tehdy prostě si myslím, že jsme naprosto běžně sportovali po škole a podobně, protože sice už jsme měli doma počítače, ale tím, že jsme ještě neznali internet, tak ty možnosti byly úplně o něčem jiným, nežli mají ty děti dneska. Plus navíc nevím, jak to chtějí dělat, když si myslím, že vůbec není zázemí pro ty vojáky, který by nastupovali do té povinné vojenské služby. Jo? Teda oni dneska, to musím zdůraznit, o té povinné službě mluví jenom někteří. Někteří říkají, že by to mělo být nějaký registrovaný něco, aby věděli, jak mají fyzičku, kde a jak. A říkám si, tak k čemu to asi jako je, když to vlastně nemá být povinný. Ale některý jiný vám řeknou, že by to měla být rovnou regulérně povinná vojenská služba, tak jako tomu kdysi bývalo. No a já teda se ptám potom, kde vezmeme ty kasárny, kde vezmeme všechny ty uniformy a všechny tyhle ty věci kolem. Já si myslím, že na to v tuhle chvíli nemáme, to znamená další ohromné výdaje. My to samozřejmě můžeme obnovit, to, co tady kdysi dávno bylo, ale nebude to mávnutím kouzelného proutku, bude to běh na delší trať. A co se týče té fyzičky, tak určitě budeme muset s těmi dětmi pracovat mnohem víc. Asi víc tělocviků a nějakým způsobem větší snaha přitáhnout ty děti k tomu sportu, tak aby to dělali dobrovolně a rádi a nebyla to nějaká povinná buzerace. Mnoho lidí mi říká, že se mýlím, že moderní válka je jiná než ta, co byla minule. Takže dneska prý ta fyzička není nutná, dneska ty kluci jsou technologicky zdatní, takže budou ovládat drony a těma dronama útočit. Dobře, to je možný, že tady budou kluci dronama útočit, určitě to bude podstatná složka armády. Nicméně já se potom ptám, kdo je v těch zákopech na Ukrajině, proč tam taky nejsou ty šikovní kluci s těma dronama a vlastně neležejí doma, když to je tak vlastně v pohodě a fyzičku nepotřebujou. Proč jsou v těch příkopech? No určitě to je proto, že i ta fyzička tam je nutná. Takže neberu tyhle ty argumenty, když se mi někdo snaží z toho utéct. No, takže to je toto. Tak, máme tady první dotazy. Píše Nona Ali. Jediný ekonom, kterému rozumím. Děkuji, to je hrozně příjemný slyšet. Nicméně říká mi to hodně lidí, to se musím přiznat. A je to tím, že prostě já se snažím mluvit tak, abych nepoužíval cizí slova, nepoužíval odborný slova a vyprávěl to tak, jako bych to vyprávěl svým dětem, nebo jako bych to vyprávěl rodičům, nebo prostě někomu, kdo není ekonom, ale jde mi o to jednoduše, stručně to vysvětlit. Potom se tak divím, že vidím třeba v televizi ekonomy, který používají strašný slovník a si myslí, že díky tomu vypadají zajímavě, že mluví cizími slovy a nikdo jim nerozumí.
Nebo jestli si myslí, že jsou fakt už takový borci, že vlastně nevědí, jak ten odborný termín obejít. Ale prostě já se snažím mluvit úplně jednoduše. Tak, píše Kronstar. Paní Somerová má pravdu. Lidi se o politiku nezajímají. Pak skáčou na populistické sliby a lži a pak jdou a volí pěti slepenec a pak se nestačí divit. Dobrá poznámka. Dobrá poznámka. Já jsem si to připravil, chtěl jsem o tom mluvit později, ale já to teďka trošku teda přeskáču, protože jste mě jako navnadil, abych se tomu věnoval. Minulý týden na mě vypadlo na Facebooku, že jsem před rokem postoval úplně neuvěřitelný příběh, kdy pan primátor Svoboda vysvětloval, jak to má k Pirátům. Poprosím režii, jestli by nám to pustila, protože si myslím, že tohle teďka na tady ten váš dotaz má krásnou souvislost. Protože, tak, pojďme se podívat, pojďme to mít dva příspěvky. První příspěvek je, co bylo před volbami, a druhý příspěvek je, co bylo po volbách. A uvádím to proto, abychom to všichni věděli, až půjdeme k příštím volbám. A nezapomněli na to. Tak já vám ještě s dovolením připomenu, že za vaší vlády, když vy jste byl primátorem a předsedou pražské ODS, tak ODS přijala dar od rodiny Rédlů 500 tisíc korun. A já se teda ptám, kdy ty peníze konečně vrátíte. Tak já vám děkuju. Já o tom nic nevím, za to vím o prostředcích, který šli teď z této kauzy do tohoto magistrátu současného. Tak. Ono je to trošičku složitější. My jsme vlastně, když jsme začali jednat a probírali jsme všechny ty faktory, tak k mému naprostému překvapení to politické chápání a to, co chceme dokázat a udělat, se velmi, velmi shoduje. My se s těmi Piráty shodujeme v 70% věcí naprosto bezpečně. Je to o tom, že jsme měli možnost své myšlenky předložit, nechat je projít jakousi vnitřní diskusí a dospěli jsme k tomu, že chceme vlastně to též, jenom tomu každý jinak říkáme. A to bohužel v té volební kampani jistě nebylo známo, ale je to tak. Průnik je obrovský. Takže viděli jste video, mně to přijde naprosto kuriozní, oni po volbách zjistí, že se z nějakých 70% vlastně shodují, jen nazývají stejné věci jinými jmény. Mně to přijde kuriozní, trapný a ubohý. Já bohužel od té doby, co proběhly volby, nevidím v Praze žádný posun vpřed. Nic, co bych mohl označit za nějaké zlepšení, něco, čemu bych tleskal a říkal bych hurá, to se povedlo, to udělali dobře. V zásadě se akorát chytám za hlavu a říkám si, co zas vymysleli za blbost. Takže k tomu mi vyskočil jiný novinový článek, který vyběhl minulý týden. A to je neuvěřitelné. Tak dlouho šikanovali řidiče, až nestačí vybírat pokuty. Když se podíváte, tak Prahu děsí tsunami dopravních předstupků. A nevymůžeme pokuty, obávají se městské části. Takže oni to vymáhání hodí na městské části, ty na to nemají personál, takže ty pokuty nezvládnou. S vás je to jednoduchý, prostě nepokutujte, nevymýšlejte nesmysly, dávejte pokuty za věci, které jsou důležité, a ne za to, jestli někdo zaparkoval pár centimetrů přes čáru nebo jinde. Prostě jsou to buzerace, jsou to zbytečnosti, to nejsou věci, které by nám zlepšovaly život. Naopak, to jsou věci, které nám akorát život komplikují. Tak, díky. No a vyběhly tady na mě nějaké vaše dotazy. Tak než se pustím do toho, co bych chtěl probrat ekonomického, tak se pojďme podívat na to, co píšete. Dva dotazy jsme už proběhli, mezi tím tady jsou další. Píše Robert Drtina. Mít dle kvóty 30% žen ve firmě
A přejde li tam Sumerová, Černochová, Pekarová, Kovářová, Gregorová nebo Richterová, tak raději pošlu firmu do bankrotu. Naprosto vám rozumím, považuji za nehorázný nesmysl. Nehorázný nesmysl, aby někdo prosazoval ženy takto na sílu do vedení firem. Já jsem přesvědčený o tom, že ve vedení firem má fungovat ten, kdo je nejlepší, a to ten, koho vyberou akcionáři. A ne, že do vedení firem půjde někdo jen proto, že má to správný pohlaví. Že pokud by to tak mělo být, což vypadá, že to tak bude, tak já bych si třeba řekl, že se nechám přeoperovat, abych mohl být taky žena a mohl být taky v tom představenstvu. Ale neudělám to, protože mi to přijde ubohý. Přijde mi to i u těch žen, který tohodle toho by chtěli využít a říkat, já jsem žena, proto tady budu. Tak mně to přijde, jako já bych si sám sebe nevážil, kdybych věděl, že jdu do pozice, kde jsem jenom kvůli tomu, že mám to správné pohlaví. A ne proto, že té firmě pomůžu, že jsem odborník, že jsem dobrý manažer a podobně. Bohužel prostě to je další příklon k socialismu, kdy se snažíme dostat do firem někoho, kdo je neefektivní, prostě kdo na tu funkci nemá. A hrozně mi to připomíná socialismus, kde na mnoha místech neseděli ti, kteří by tam sedět měli, ale ti, kteří měli správnou stranickou knížku. Takže tohle to považuji za ohromnou chybu Evropy, nejenom České republiky, že vůbec něco takového připustila. Protože to je cesta tam, kde už jsme byli. Píše Jan Palenčář. Herr Pikora je zpět. Velmi se mi to páčí, cítím vela energie a dobře se to za to počúvá. Děkujem. Já vám taky děkujem. Pro mě je vždycky hrozně složitý to číst ve slovenštině. A to je ještě dobrý, protože já tomu rozumím, protože jsem byl odkojen na pondělcích Československé televize, kdy jsme se dívali na ty slovenské pořady. A bylo to zajímavé, jestli si vzpomenete, tenkrát běžel takový ten seriál Dempsey a Makepeaceová. A to jsem si uvědomil strašně často, jak jsem se dodíval na seriál a pak jsem nevěděl, jestli to je český nebo slovenský, protože mi to bylo úplně jedno, jsem tomu stoprocentně rozuměl, bylo to prostě, neřešil jsem to. Bohužel dneska, když to vidím se svýma dětma, tak ty to řešej, protože prostě tím Slovákům nerozumějí. Tu slovenštinu nemají kde odchytit a je to pro ně problém. Vlastně mi to je docela líto, říkám si, jako mohli jsme umět těch jazyků víc přirozeně, nikdo se to nemusel učit, no a dneska to je, se to ukazuje jako další bariéra. Tak, píše Michal de Santa. Zdravím, můžete mi prosím jako laikovi vysvětlit v kostce rozdíl mezi inflací a devalvací? Nikdy jsem to ani na střední škole nebyl schopen pořádně pochopit. Jinak vám moc fandím, jste člověk na svém místě, takže děkuju. No, inflace a devalvace jsou vlastně dvě úplně oddělené věci, které spolu správně vůbec nesouvisí. Nicméně, hodně lidí si situaci zjednodušuje a potom má pocit, že inflace a devalvace jsou jakýmsi protikladem, což není pravda. Takže, aby byl jednoduchý, aby to nemělo charakter školní přednášky, inflace je jev, kdy rostou ceny. Měří se indexem spotřebitelských cen, že máte prostě 1000 položek. Ty si podíváte, kolik stálo těch 1000 položek v loni, kolik stojí letos, zjistíte, jaký je tam mezi tím rozdíl a zjistíte, že ty ceny, ta cenová hladina vyskočila třeba o 4%. Tak to je inflace. Devalvace je, když máte pevný měnový kurz a v tom pevném měnovém kurzu se najednou ta centrální autorita, což bývá většinou centrální banka a v některých zemích třeba ministerstvo financí, rozhodne, že ten kurz změní. Jo, my jsme tady na začátku 90. let měli také pevný kurz a potom byl opuštěn na plovoucí kurz. A tehdy hodně lidí
Václavovi Klausovi vyčítalo, že přišla devalvace, to znamená, že tu československou korunu oslabil a to najednou jí dalo nějakou rozumnou hodnotu, která se blížila tržní hodnotě. Nicméně znamenalo to, že spoustu věcí ze zahraničí zdražila. Protože když se dováží za ten slabší měnový kurz, tak to zboží ze zahraničí je dražší. Takže na první pohled inflace a devalvace nemají nic společného. Nicméně někteří lidé to spojují proto, že si pod slovem inflace představují znehodnocení měny. Znehodnocení měny, jakože za tu korunu se koupí míň, než se za ní koupilo před rokem. Devalvace je vlastně taky znehodnocení měny, ale to je, že máte měnový kurz a najednou se ta koruna k euru znehodnotí. Najednou to neplatíme za euro 24 korun, ale 27. To je znehodnocení. Takže nakonec taky můžete říct, že za tu svoji korunu koupíte míň, ale vy vlastně to vyjadřujete vůči cizí měně, vůči zahraničí. To je ta devalvace. Inflace, tam to vyjadřujete vůči té stále stejné měně, akorát se to poměřuje v historii. Devalvace je aktuální, to nemá z historií nic společného. Díváte se na to, kde to bylo včera, kde to je dneska. Nebo teoreticky to můžete taky si protáhnout samozřejmě, ale jak ta devalvace je administrativně daná, a takže má smysl jí vztahovat k jednomu dnu. Tak doufám, že jsem to vysvětlil srozumitelně. Nechtěl jsem zabíhat do podrobností. Pane Pikoro, mohl byste se vyjádřit k tomu, zda by mohla být měna, jak se vyjádřil politik na XTV. Tak já teďka nevím, kdo se k tomu vyjádřil a jak si to představujete, to slovo měna. Obvykle se pod slovem měna myslí to, co bylo v roce 1953, kdy prostě koruna, byly ty bankovky, nějakým způsobem původně daný centrální bankou a najednou se řeklo, že těch peněz se objevou hodně a v tu chvíli se řeklo, že do nějaký hodnoty, teďka se přesně nepamatuju, se to měnilo v kurzu 1:50, do nějaký hodnotě 1:5, což vedlo k tomu, že se znehodnotily úspory, což vedlo k tomu, že najednou lidé už neměli tolik peněz a smyslem bylo přibrzdit inflaci a zároveň také pokrýt ty peníze, které byly z druhé světové války, protože se tady bylo mnoho peněz, které byly ještě daný z toho období během války a to bylo potřeba všechno stáhnout. Tohleto dneska, pokud tohleto o tom se bavíme, tohleto nenastane. Protože za prvé tady nemáme tu historii, tu druhou světovou válku, tu potřebu, že bychom tady měli najednou moc peněz, nemáme žádnou zásadní inflaci v tuhletu chvíli. V tuhletu chvíli je inflace pod 3%, takže to není potřeba nějakým způsobem řešit. Takže jestli někdo varuje měnou, je to z největší pravděpodobností někdo, kdo tomu úplně nerozumí, kdo asi není makroekonom, v tuhletu chvíli není měna nutná. Nutná by byla, kdybychom najednou zjistili, že během, myslím si, 10 let, a třeba i kratší doby, ta cenová hladina vyskočila na mnohonásobek. Takže najednou by průměrný plat nebyl 45 tisíc, ale 500 000. Když by taková situace nastala během nějakého relativně krátkého období, třeba 5-10 let, tak v tu chvíli jsme zralí na to nějakou měnu mít. A teďka by se hledalo, jestli to je opravdu nutné, nebo jestli bychom se s tím dokázali tržně vypořádat. Já si myslím, že bychom se s tím stejně dokázali tržně vypořádat, takže nevidím v tuhletu chvíli nutnost, potřebu měny. Nicméně, v tom roce 1953 to byla šílená věc, protože domácnosti tím hrozně schudly. Přišly o úspory. A byl to ještě politický podvod, kdy večer Zátopocký tvrdil, jak žádná měna nebude, aby druhý den byla. Takovýhle lhaní je v politice dost běžný, takže je možný, že nějaký takový lhář by se v té politice znova objevil, ale opravdu dneska k tomu není potřeba, není to nutný, a takže já bych se měny nebál. A pokud s tím někdo straší, tak prostě je to, vůbec mu nevěřte.
Tak. Píše Ondra. Jak by ti současní vládní odborníci chtěli vrátit před listopad, když ani tehdy by neuřídili malou opravnu bod? Já nevím, jestli to je nějaký komentář. Je pravda, že někteří ministři jsou neuvěřitelní. Člověk si říká, jak je vůbec možný. Jak někdo může být dneska ministrem, když vůbec tomu nemá předpoklady. Nemá k tomu vzdělání, nemá k tomu praxi. Vlastně nevím vůbec, proč by měl být ministrem. Pamatujme si na 90. leta, kdy se tenkrát říkalo, že chceme experty do vlády. Pamatujete si na to? Tam vstupovali najednou zajímaví lidé, kteří prostě jako věděli, co nabídnout, jak té ekonomice pomoci. Dneska u mnohých ministrů vůbec nechápu, jak si můžou myslet, že můžou něčemu pomoci. Já si myslím, že tam budeme rádi, když nic neskazejí. A tak to opravdu je. Nicméně, aby to nevyznělo jenom na tuto vládu, tak já bych si dovolil říct, že vlastně tenhle ten jev pozorujeme takových posledních 20 let. 20 let máme politiky, ministry, kteří mnohdy tomu svému oboru vůbec nerozumí. A jsou buď to závislí na nějakých poradcích, anebo prostě klasicky plácají, což vidíme každou chvíli, že prostě nedávno se byl takový krásný rozhovor, kdy na Primě mě volali, že byl u nich ve studiu ministr Bartoš a tvrdil jim, jak přijmeme euro do 2 let. To je úplný nesmysl, to technicky není možný, ale on to tam prostě tvrdil, tak chtěli mě, abych to vysvětlil, tak jsem vysvětlil, že se pán mýlí. Ale možná, že se nemýlí v jiných věcech. A na druhou stranu, když vidím, jak probíhá digitalizace této země, tak si vůbec nejsem jako jistý, jestli ti Piráti vůbec něco jako zvládnou. Jan Panuška. Dobrý večer, já se nedivím, že se Piráti a současná ODS na 70% shodnou. Současná ODS jsou Piráti v bledě modrém, tedy v tmavě modrém. No, to je mi hrozně líto, když tohle to slyším. Protože kdysi dávno jsem ODS taky volil a byla mi sympatická. A když slyším dneska, že se ze 70% shodnou s Piráty, tak se držím za hlavu a říkám si, jak je tohle možný? Teď oni tvrdí, že jsou pravice. No a pak je tady Marek Říha. Po vzniku ČSR si oba národy rozuměli i bez pondělků v televizi. Tak to si já nepamatuju, abych mohl říkat, jak to bylo v roce 1918, jestli si ty národy rozuměli. Já si přiznám, že tomu nevěřím. Já si myslím, že jako zvlášť když to bylo to východní Slovensko, tak si myslím, že v Praze všichni nerozuměli. Ale to je můj osobní názor, já to nezažil. Píše pan Petr Stundbiker. Zdravím, pane Pikoro, pokud by neexistovaly úroky z půjček a měna by byla krytá zlatem, byla by inflace. Děkuji a díky za vás. Pokud by neexistovaly úroky z půjček. No to je předpoklad, který nikdy neplatil. Máme důkazy už z Mezopotámie, jak se tehdy platily úrokové sazby. Máme důkazy z Římské říše. Máme důkazy z prostě historicky tisíce let zpátky. Lidi vždycky chtěli úrok. A chtěli ho proto, protože když se já zbavím svojí vlastní spotřeby, někomu ty peníze půjčím, tak za to něco chci, protože jinak bych mohl spotřebovat i hned. A lidi jsou takový chamtiví, že prostě si tu chtějí užít tu spotřebu. A když teda nespotřebovávají, tak za to chtějí něco. A to něco je úrok. Takže představa, že by nebyly úroky
To ne. To akorát v arabských financích umějí dělat bez úroků a tam to obcházejí zase jinak, že výsledek je vlastně stejný, akorát tomu neříkají úrok. Kdyby byla měna krytá zlatem, byla by inflace. Kdyby byla měna krytá zlatem, tak ty inflační tlaky jsou mnohem menší. Teď jde jenom o to, kolik by toho zlata v té ekonomice nakonec bylo. Kdyby se do té ekonomiky dostalo hodně zlata, tak to zase známe z těch objevů Ameriky, kdy se do Španělska dostalo ohromné množství zlata, najednou ta hodnota zlata poklesla a tím pádem v tu chvíli inflace stejně vznikla, vyskočila. Tehdy se říkalo, jak je šílená, dneska se odhaduje, že tehdy, po tom roce 1492, ta inflace byla někde kolem 4%. Ale vešlo to do učebnic, že i ty 4% byly pro ně překvapivý. Protože pokud to množství zlata v té ekonomice je fixní a roste jenom o to málo, co se vytěží standardní cestou, tak je jeho víceméně konstantní množství a v tu chvíli ta inflace v té ekonomice není. Že se jí není potřeba bát. Martin, chápu euro, nyní ne. Ale do budoucna máme vůbec šanci udržet si korunu. Rád bych znal váš názor. Prosím vás, je otázkou, proč bychom si neměli udržet korunu. Hrozně moc lidí vlastně dneska vychází z toho, že to, že tady je Evropská unie, znamená, že tady bude i následujících 1000 let, a že to bude nějaká velká říše, že bude hrozně úspěšná a bude si podmaňovat další a další ekonomiky a ty budou rády přijímat euro. A my vůbec nemáme jistotu, že se eurozóna nebo Evropská unie udrží dlouhodobě. Možná se toho já nedožiju, možná, že jo, ale prostě já si umím představit mnoho věcí, které mohou zasáhnout do toho evropského dění, takovým způsobem, že se ukáže, že Evropská unie končí. Dneska vidíte to dění na Slovensku, v Maďarsku, kde mají jiné názory. V Maďarsku to došlo dokonce tak daleko, že Evropská komise přišla s myšlenkou, že by se dalo torpédovat maďarskou ekonomiku, zaútočit na forint a protože jsou hodně zadlužený, tak by jim to způsobilo velký problémy a proto by byly donuceni k nějakému chování. Pokud by něco takového mělo nastat i v dalších ekonomikách a bylo jich víc a nebylo to jenom Slovensko a Maďarsko, ale byla by to i nějaká velká ekonomika typu Polsko, tak najednou tady není jako nikde z definice dáno, že ta Evropská unie se udrží a že se bude to euro šířit. Takže vlastně teoreticky si umím představit, že tu korunu klidně můžeme mít na věky. Ale to jenom říkám to jako možnost. Já nevím, jak to bude s eurem, s korunou a jestli proběhne Czechsit. Myslím si, že před 10 lety by taky mnoho lidí řeklo, že Brexit nebude. No a nastal. Takže všechno se vyvíjí. A představa, že bychom si nemohli udržet korunu, tu já neberu. Myslím si, že to teoreticky možný je. Jinak lze předpokládat, že v průběhu času se budou ta kritéria, které jsou označovány jako maastrichtský kritéria, ty podmínky k tomu, abychom mohli přijmout euro, že budou plněná až na výjimku toho dluhu. A já bych se vůbec nedivil, kdyby nakonec tady ta podmínka byla škrtnutá, protože ji v Evropě skoro nikdo neplní. A je vlastně otázkou, proč by ji měla plnit ekonomika, která chce nově přijmout euro, když nikdo kolem ji neplní a přitom by ji všichni plnit měli. Takový byl původní závazek. A přitom ti, kdo s tím mají ohromné problémy, jsou třeba Francie. Ta má dluh 112% HDP, měla by mít správně 60%. Jak to, že má dvojnásobek? No to ukazuje jenom, že prostě pravidla neplatí a obchází se. A takových ekonomik je celá řada. Píše Karel Benák.
Co máte všichni proti Olze Sommerové? Ona je přece pravá demokratka. Jak by mohla někoho diskriminovat na základě vzdělání, věku, volebních preferencí a podobně? Pluralita názorů je pro ní přece vším. Palec nahoru. Doufám, že můj příspěvek byl pochopen jako ironie. Předpokládám, že to všichni jako ironii pochopili. Já jsem to alespoň jako ironii pochopil. Tak, pojďme k ekonomickým záležitostem. Tak jako vždycky, všude se mě lidé ptají na peníze, na investice, jak investovat a podobně. A já vždycky říkám, že to je hrozně složitý, protože záleží na tom, kdo investuje, jaký má přehled, jak dlouho chce ty peníze postrádat, jestli je riziko averzní nebo ne. Takže to v zásadě se dá velmi špatně doporučit. Takhle přes televizi, přes obrazovku. Nicméně, když se dívám na cenu zlata, tak si domnívám, že to je něco, co se dá doporučit. Aktuálně cena zlata stagnuje kolem 2000 dolarů. Nicméně, když se podíváme na graf zlata v korunách, tak vidíme ohromný nárůst. Už se v tuto chvíli blížíme 48 tisícům korunám za unci. To znamená, že meziročně se zlato v korunách zhodnotilo o 17,4%. Určitě si pamatujete, že když jsem říkal, jak se zlatu daří a jak roste, že už je na 40 tisících, mnozí říkali, ne, to je strašně drahý, tomu to já nebudu nakupovat. Když to bylo na 45 tisících, tak znova to samý, ne, je to hrozně drahý. V zásadě máme tady lidi, kteří se už několik let tváří, že je zlato strašně drahý. Podle mě si musí drbat hlavu, protože to zlato jde stále výš a výš. A když se podívám na tu dolarovou cenu, tak ta aktuálně stagnuje a mnozí lidé tvrdí, že vlastně to je příležitost k nákupu, protože půjde ještě výš. Já jsem přesvědčen, že z nějakého většího horizontu to zlato výš ještě půjde. A tím důvodem je to, že úrokové sazby nejen v Evropě, ale hlavně ve Spojených státech poklesnou a najednou to zlato, které nenese žádný úrok, začne být atraktivní. A dokonce tento názor má i švýcarská banka UBS. Ta vydala tento týden zprávu, nebo začátkem února zprávu, co očekává na finančních trzích v letošním roce. A oni tvrdí, že zatímco dneska se pohybujeme kolem 2000 dolarů za unci, tak koncem roku bychom se měli dostat na 2200 dolarů za unci. To znamená zhruba 10% zhodnocení. Když si vezmete 10% zhodnocení, při tom, jak je svět dneska hodně nejistý, tak u tak klidného aktiva, jako je zlato, u kterého víte, že nikdy nespadne na nulu, tak to považuji za velmi, velmi dobrý výsledek. A co je zajímavé, je, že oni něco podobného tvrdí i o stříbru a jsou ohledně ceny stříbra velmi optimističtí. Opět říkají to, co říká mnoho investorů, že prostě je tam dobrý poměr mezi cenou stříbra a cenou zlata a že by se měl vrátit k nějakému dlouhodobému normálu, takže by to stříbro mělo zdražit. Zajímavé je, že se to projevuje už i v numizmatice a v numizmatice přibývá nových stříbrných mincí, ale už to nejsou takový ty globální mince, jako je americký orel a podobně, ale jsou to vyloženě numizmatický mince, kde třeba teďka frčí mašinky. A vlastně ta mince není ani tak dána hodnotou toho stříbra, jako je u těch klasických mincí, ale tou vzácností, tou omezenou emisí. A tyhle ty emise se v poslední době velmi rychle zhodnocují a ta cena šplhá veš mnohem rychleji, než by teoreticky mohla šplhat i cena stříbra. Prostě
je tady sběratelská poptávka. Mezitím ten trh s mincemi a zlatem obecně a s drahými kovy obecně se ukazuje, že přináší nový vlastnosti, nový charakter. A to je to, že ze všech stran slyším, jak přibývá padělků. Vlastně s kýmkoliv mluvím, tak mi začíná říkat v rámci těch lidí, kteří obchodují zlato, že začíná být velké množství zlata dovezeného z Číny, které ovšem není zlatem, jenom se jako zlato tváří. Co je zajímavé, že je to, že původně se to objevovalo jen u některých značek, že některé slévárny se napodobovaly. Nyní mě lidé už ukazují slitky, které jsou i od takových známých sléváren, které jsou považovány za špičkové, jako je Pump. Takže najednou už jsem viděl i Pump padělek a vlastně ukazuje se, jak celý ten biznis kolem mincí se stává složitějším, komplikovanějším. Zároveň se ukazuje, že řada lidí, která v minulosti nakoupila zlato, se toho zlata začíná zbavovat, prodávat ho a slyším, jak chodí do zlatnictví. Prosím vás, když půjdete do zlatnictví, s velkou pravděpodobností dostanete velmi špatnou cenu. Někteří lidé si myslí, že se tomu dá zabránit tak, že nakoupí zlato od někoho, kdo jim garantuje vysokou výkupní cenu. Já se bojím, že je to v mnoha případech ovšem tak, že vy jste si na začátku koupili předražené zlato a když vám potom někdo nabízí, že vám to zlato výhodně vykoupí, tak vás vlastně okrade jenom jednou. Takže podle mě je potom daleko rozumnější najít si nějakého rozumnějšího obchodníka, který vám nabídne jak dobrou nákupní, tak i dobrou prodejní cenu. A bude to nějaký kompromis, bude to někde mezi. Jakmile to je na nějakém extrému, je tam něco špatně. Zároveň se ukazuje, že prostě nejenom v České republice, ale obecně docházejí lidem peníze. Když jsem teďka byl na Šumavě, byl jsem se podívat na té německé straně, tak jsem tam mluvil s lidma, viděl jsem, kolik Němců mi samo říkalo, že dřív jezdili nahoře na týden, teďka už jezdí jenom na 3 dny, protože nemají peníze. Tohleto pozorujeme na mnoha stranách. A takže je taky vidět, že roste poptávka po spoření do zlata, což je vlastně výhodný pro lidi, kteří nejsou schopni odložit nějakou větší částku, ale jsou schopni odložit třeba 2000 měsíčně a ti si potom mohou díky někomu, díky nějaké službě spořit do zlata. Navíc tady vzniká i možnost, jakési opce, možnosti nespekulovat. To znamená, že najednou na trhu jsou i produkty takové, že vy si můžete dopředu domluvit výkupní cenu za několik let. Třeba za 5 let, nebo za 3 roky a podobně. A tím vlastně si zafixujete tu cenu do budoucna. Tím ovšem ztrácíte tu možnost, a teď si vymyslím, že to zlato se během 5 let dostane o 1/3 výš, protože vy si zafixujete cenu a teď zase si vymyslím jenom o 10% výš. Takže jste se vlastně hnedka okradli, že jste do toho šli. Ale zároveň to má svůj bonus v tom, že vy máte jistotu, že nepřijdete o peníze. Protože teoreticky se může stát, že se něco ve světě změní, úrokové sazby půjdou nahoru, což teda já nepředpokládám, ale může se to stát, a cena zlata klesne. A abyste se tomu riziku vyvarovali, tak vy máte takhle předem domluvenou tu cenu výkupní. Takže kdybych to měl zjednodušit, ta situace kolem zlata, investic, začíná být komplikovanější a rizikovější, než byla v minulosti. Takže se na mě lidi obracejí, jestli jim pomohu. Ano, můžu zdarma pomoci. Můžeme věc zkonzultovat a zprostředkovat nákup, prodej, výkup a všechno to, co se se zlatem dá dělat. Že pokud by byl zájem, můžete mě kontaktovat na vladimir@pikorainvest.cz
poprosím režii, jestli mi tam hodí ten e-mail, aby byl čitelný, abyste si ho mohli najít. Tak, tím jsme skončili zlato, který standardně všichni ode mě chtějí slyšet. A můžeme jít na další věci, které bych rád probral. Probral bych zejména to, jak se objevují teďka před blížícími se volbami do Evropského parlamentu nová témata. Když přišel STAN s tím, že chce najednou narychlo zavést euro, chce rychle vstup do ERM 2, říkal jsem si, že to je proto, že mají slabý program, nemají čím zaujmout a tak proto hrají téma eura. Ovšem, všem mělo být jasné, že žádný europoslanec není schopen ovlivnit to, jestli budeme platit eurem nebo korunou. To je věc, kterou řeší vláda. Byl jsem proto ze STANu zklamaný, že vlastně lidi takhle manipuluje, předvádí něco, co prostě v těch volbách vůbec nedává smysl. Bohužel jsem najednou zjistil, že i opoziční strany přicházejí s tím, že říkají to samé. Zatímco STAN bojuje za to, abychom měli euro, oni bojují za to, abychom měli korunu. Tady je důležité zmínit, že i tady se dopouštějí politické strany lži, protože nejsou v rámci Evropského parlamentu schopny ovlivnit to, jestli budeme platit eurem nebo korunou. Je to klasická snaha nabulíkovat voličům něco, co je nesplnitelné. A z mýho pohledu politici vlastně dělají z voličů akorát blbce, že věřej, že ty voliči jim to hodí a budou bojovat za tu korunu tím, že jim to do toho Evropského parlamentu hodili. Prosím, toto vůbec není téma voleb do Evropského parlamentu. Já sice jsem proti euru, ale tady je potřeba vlastně upozornit, že tohleto je lež, nenechme se obelhávat. My potřebujeme jiná témata při volbách do Evropského parlamentu, nežli je koruna nebo euro. Zároveň s tím vidím, že se tady objevují i jiné lži. Jak říkám, říkal jsem to tady v tom pořadu mnohokrát a vysvětloval jsem, proč jsem proti přijetí eura. Můj první článek proti přijetí eura vznikl ještě předtím, než jsme vstoupili do Evropské unie v roce 2002. Už tenkrát jsem před eurem varoval. A přesto všechno dneska vidím, že politické strany přicházejí s tvrzením, že kdybychom přijali euro, tak schudneme. Prosím, když se podíváte na statistiky, a já poprosím režii, aby nám tu statistiku tady dala na obrazovku, tak uvidíte, že není pravda, že by s přijetím eura Evropa chudla. Že by najednou se měli hůř. Je pravda, že v mnoha parametrech je to tak, že vlastně my si s tím eurem nepomůžeme. Proto nemá smysl ho přijímat. Ale zároveň je lež tvrdit, že schudneme. Podívejme se tady na tu statistiku, která je teda maličká, potom, když budete mít příležitost, to stopněte a zvětšte a uvidíte tam v druhém řádku, vidíte, jak roste eurozóna v letech 2005 až 2022. V průměru roste o 1,1%. A v celé Evropě je jenom jedna jediná ekonomika, která v průměru padá. A to je Řecko. To je prostě zbankrotovalá ekonomika, která se do eurozóny dostala podvodem, nikdy tam neměla být, je to ohromná chyba. Já bych nikdy Řecko nezachraňoval, aby se udrželo v eurozóně, to tam nemá co dělat. Druhá ekonomika, která je na tom špatně, je Itálie. Ta podle statistiky říká, že má v průměru za těch od toho roku 2005 až 2022 růst 0,0. To je další ekonomika, která nikdy neměla být v eurozóně. Prostě Itálie na to nemá. No a potom vidíte slabý výsledky třeba Španělska a podobně, což zase potom můžeme říct zjednodušeně, že vlastně celý jih Evropy by neměl mít euro. Ale co je důležitý,
U všech těchto ekonomik platí, že nějakým způsobem aspoň trošku rostou. To znamená, že nechudnou. Ale teď se tady objevují politici, kteří tvrdí, že s eurem schudneme. Tak prosím vás, to je jenom taková jedna lež, která se teďka šíří před volbami. Pravda to není. Ty argumenty proti euru jsou jiné, rozhodně ne, že bychom chudli. Jen tak pro zajímavost, Slovensko v letech 2005 až v letech 2022 v průměru rostlo o 3,1%. A má už mnoho let euro. Že kdyby to bylo tak dramatický, tak Slováci nerostou. A kdybychom se my měli s někým poměřovat, ekonomika, která je nám blízká, která pravděpodobně se v eurozóně chová tak, jako bychom se chovali my, je právě Slovensko. Že na Slovensku se můžeme podívat, my zjistíme, že euro Slovensku nepřineslo nic dobrýho. Pardon. Ale rozhodně se to netýká toho indikátoru růstu HDP. Tam je neustále bohatnutí. Akorát se můžeme položit otázku, jestli náhodou bez eura by nebohatli ještě rychleji. Ale rozhodně neplatí ta ztráta, ten pokles, o kterém se tady mluví. Máme tady tu demonstraci zemědělců. A já musím říct, že den předtím, než ta demonstrace měla přijít, já jsem veřejně prohlašoval, že podporuji všechny, kteří bojují proti Green Dealu. Protože Green Deal nemá s ekologií nic společného, to je akorát moderní náboženství a bohužel ničí ekonomiku a pouze povede chudobě. Zároveň podporuji všechny, kteří bojují proti byrokracii, což právě zemědělci tvrdili, že to je jeden z cílů jejich protestu. Že i tady jim držím palce, protože prostě Evropa je přebyrokratizovaná, potřebujeme něco s tím udělat, aby bylo míň úředníků, míň lejster. Zároveň můj názor je ten, že potřebujeme bojovat proti dotacím. Dotace je z definice špatně. Ať už je kdekoliv, vždycky je špatně. Je to akorát předávání z jedné oblasti ekonomiky, kde se daří, do ekonomiky, kde se nedaří. Hodně lidí říká, že musíme mít dotace kvůli tomu, že je mají okolní státy. Ano, to je proto evropský téma. Pojďme se jako Evropa podívat na to, aby dotace nebyly. Já, když čtu české zemědělce, tak slyším, že vlastně oni dotace nepotřebují, potřebují jenom to, aby někdo nebyl státem dotovaný, zatímco oni ne. Takže pojďme se v rámci Evropy dohodnout, že je zrušíme, všem to pomůže, bude to dobrý. Někdo se pustí ještě dál a tvrdí, že dotace jsou i ve Spojených státech a že dotace jsou i v Číně a já nevím, kde ještě všude možně. V tu chvíli já říkám, dobře, užijme si to, že někdo ze zahraničí nám posílá levnější potraviny, že díky nim to nemusíme platit, platí to oni. To je jediný. V tom případě Amerika je tak daleko a Čína je tak daleko, že se nemusíme bát toho, že by evropské zemědělství pošlo a že by celý ten segment skončil a my byli nesoběstační. To, když budeme využívat Čínu a Spojené státy a další země, tak to vlastně ukazuje, že my využijeme jejich dotace a přitom to české zemědělství nebo evropské zemědělství přežije. Trošičku se posune, některé věci třeba nebudeme produkovat, ale nahradí se za něco jiného. Bohužel, když proběhla ta stávka, tak já jsem z toho, a četl jsem si noviny, jak jsem z toho byl velmi zklamaný, protože jsem se dozvěděl, že najednou zemědělci předčasně opouštěli Prahu, protože se tam prý vykřikovala protivládní hesla. Nezlobte se na mě, ale jestli někdo přijel zvenkova do Prahy na protivládní demonstraci a oni se tam vykřikovali protivládní hesla a jemu to vadilo, tak musí být neskutečně hloupej. Přece co jiného mohl čekat,
než na protivládní demonstraci budou protivládní hesla. Takže teď je otázkou, jestli ten pán byl pouze hlupák, určitě víte, o kom mluvím, všechny média ho citovali, anebo to byl normální stávkokaz, který měl nějakou jinou, pravděpodobně politickou motivaci od nějaký jiný politický strany. To byla jedna věc, která mě rozlobila. Druhá věc, která mě rozlobila, bylo to, že jsme se dozvěděli, že krátce na to někteří velcí kluci českého biznisu se rozhodli, že organizátory toho protestu potrestají a přestanou od něj odebírat zboží, pravděpodobně s cílem ho ekonomicky zlikvidovat. To mě bylo hrozně moc líto. Bylo mi taky líto, kolik lidí tento postup podporovalo. Já jsem si potom říkal, to je přesně to, co jsme tady měli s Miladou Horákovou. Spoustu lidí to podporovalo. Vzpomeňte si na ty záběry těch ohromných košů a všichni žádali trest smrti. Byly to ohromné koše, plný obálek. Tak tady ta nálada tady ve společnosti stále je. Někdo si myslí, že je dobré lidi s jiným názorem úplně zašlapat do země. Ukázalo se, že v zemi samozřejmě svoboda projevu je. Ovšem, každý si musí za svůj názor nést svoje následky, včetně toho, že třeba mu skončí jeho biznis. Já osobně jsem pro absolutní svobodu názoru. Já si myslím, že každý má mít právo říkat, co si myslí. A to i tehdy, pokud říká úplné blbosti. Ale měl by mít, podobně jako Švejk, možnosti se vyjádřit. Můžeme se mu smát, můžeme si říkat, že to je blbec, ale prostě já si myslím, že demokracie je o tom, že každý, a nejenom ten vybraný, jak to má paní Sommerová, by měl říkat to, co si myslí. Hrozně mi mrzí, že tohleto musím říkat 35 let od listopadu 89. Říkám si, kde je ta pluralitní společnost, po které volal Václav Havel. Přitom ti, kteří dneska omezují svobodu slova, jsou právě ti, kteří se zaklínají Václavem Havlem. A tak teda jsem nad tím přemýšlel, jak to vlastně je možné, že tady najednou máme podnikatele, který si evidentně neváží velké části populace a vlastně nechtějí mezi nimi mít svoje klienty. A došel jsem k závěru, že to jsou ti, kteří vyrostli se svými e-shopy v době covidu, kdy nebylo moc snadné běžných obchodů nakupovat. Vzpomeňte si, jak byly otevírací doby pro důchodce a pro mladý lidi a podobně. A najednou to bylo všechno komplikované. Ve chvíli, kdy politici šířili ohromný strach. A vlastně čím víc rohlík, nebo čím víc strachu, tím víc rohlík. Tím ten na tom vydělal, právě na tom ohromném strachu. A nyní už evidentně strach nemá. A tak si svých zákazníků neváží. Tak, máme tady nějaký dotazy. Tak, píše Erka. Dobrý den, poraďte, jakým způsobem investovat do zlata, koupit ho fyzicky nebo do akcí, lze i nějak přes vás? Ano, o zlatě si můžeme popovídat, může to být na větší konzultaci. Pojďme se domluvit tak, že mi napíšete na mail vladimir@pikorainvest.cz a všechno to probereme. V tuto tu chvíli už to není tak triviální, jako to bývalo v minulosti. Neustále se to komplikuje. Tak, píše Kronstar. Vše o euru teď krásně vysvětlil šéf Polské centrální banky. Přiznám se, že úplně nevím, co říkal šéf Polské centrální banky. Uteklo mi to. Nicméně je velmi zajímavé sledovat média v Čechách a v Polsku. Ukazuje se, že ta témata, ty články jsou velmi podobný. Že až si někdy člověk říká, jak je to vůbec možný. Že ve stejnou chvíli, kdy
u nás STAN přijde s tématem eura, tak ve stejnou chvíli v Polsku se objeví něco podobného a tam říkají, představte si, jak bychom dopadli, kdyby i ty Češi měli euro a my Poláci stále zlotý. To by byla tragédie. A proto musíme rychle přijmout euro, protože Češi už jednou nohou mají. Lidi, kteří nevědí, jak je na tom Česká republika a nevědí, že tady drtivá většina lidí euro nechce, tomu potom věřej a v tom Polsku začínají být nešťastní a říkat, je, my poslední nebudeme mít euro. Všichni kolem nás ho mít budou. Všichni budou z něj těžit a díky němu rychleji růst. A někteří si dokonce budou myslet, že díky tomu, že nemají euro, budou napadnutý Rusama, protože euro ty ruský tanky zastaví. Takže prosím vás, ta česká politika a polská politika jsou neuvěřitelně propojený, jak kdyby to organizoval někdo zvnější a posílal tam, co se zrovna v tuhle chvíli bude hrát. Jinak, jestli víte něco víc o tom, co říkal ten šéf polské centrální banky, tak to pošlete. Já to nevím. Kronstar. Stávkokaz byl pan Malý, člen ODS z Vondrovo kraje. No, tak jsme se to rozvěděli. Já to tak nějak tušil, aniž bych to hledal. Přišlo mi to takový zajímavý. No, a já jsem měl ještě připravených spoustu ekonomických témat a my už jsme se dostali po 22. hodinu. Tak já zkusím být jenom hrozně rychlej a proběhnu to, co považuji za zajímavý, atraktivní. Prosím vás, v Polsku, ta minulá polská vláda, ještě co byla pana Jaroslava Kaczyńskiho, garantovala, že lidé budou mít 2% hypotéky. Měla na to dotace, vznikl ohromný zájem a během chviličky ty dotace byly vyčerpaný, ten balík peněz. A lidé to hojně využívali a přitom ta dotace měla trvat až do roku 2027. Podobně to není nic jiného než klasický populismus, který mě u pana Kaczyńskiho mrzí, protože najednou se začali tvářit, že řeší tu bytovou otázku mladých lidí. Chytil se toho jeho nástupce, Donald Tusk, a já předpokládal, že ten populismus zastaví a řekne dost. On místo toho, ovšem ten populismus rozjel ještě ve větším, a přišel s tím, že pokud se bude jednat o větší domácnost, o více lidech, tak dostanou větší dotaci a ta hypotéka bude činit pouze 0,5%. Můžete si to představit, pouze 0,5%. To je neskutečně levná hypotéka. Bohužel, i u nás začínají v poslední době zaznívat podobné názory a všichni tvrdí, že ta státní dotace pomůže trhu s nemovitostmi, pomůže mladým lidem a že se tu budeme mít lépe. Bohužel, to není pravda. Pravda je přesně opačná. Ono totiž ve chvíli, kdy zavedete dotace na bydlení, tak najednou ta poptávka po bytech vyskočí. Najednou se to lidi můžou dovolit, tak začnou rychle žádat o hypotéky a začnou kupovat nemovitosti. A jenomže developeři na to nejsou krátkodobě schopni zareagovat. Budou reagovat až z nějakého většího zpoždění, což může trvat klidně i několik let. A takže najednou několik let nebude na trhu dost nemovitostí. Což znamená, že ty staré nemovitosti rychle půjdou s cenou nahoru. Což potom bude končit tím, že až přijde další generace, až ty současní lidé budou mít byty, tak stát už bude tak zadlužený, že nebude mít na to, aby znova bydlení dotoval, že ta příští generace bude mít ještě dražší byty. A jestliže ta dnešní generace není schopná dosáhnout na byty, protože jsou předražený, tak ta příští na ně ultra nedosáhne. Prostě budou odepsaný.
Ta dotace je navíc strašně nesolidární. Ta vede k tomu, že lidé, kteří jsou chudí a musí bydlet v nájmu, budou dotovat ty bohatí, kteří dosáhnou na hypotéku a budou moct bydlet ve svém. Takže chudí dotují bohaté, což je něco, co je mi naprosto nepříjemné, jako neakceptovatelné. Přece nemůžeme chtít, aby tady vznikla taková nespravedlnost, že chudí budou dotovat bohaté. Kde tedy vznikla ta chyba? Ta chyba vznikla tím, že centrální banky světa v posledních 10, možná až 15 letech ve velkým tiskly peníze. Mezi ně bohužel patřila i Česká národní banka. Česká národní banka to nedělala tak jako jiné centrální banky, ale dělala to tím, že intervenovala proti koruně, nedovolila jí posílit, což znamená, že pumpovala do české ekonomiky stále víc a víc peněz. No a protože v ekonomice bylo stále víc a víc peněz, tak nejenom, že přišly inflační tlaky, ale přišlo i to zdražení nemovitostí. A proto nemovitosti prakticky po celém vyspělém světě jsou nehorázně drahé a běžní lidé na ně nedosáhnou. Čímž vzniká takový sociální pnutí, který pravděpodobně časem vyústí v něco velmi nepříjemného, protože prostě je pravda, že když je někomu 25, tak prostě to bydlení, na to bydlení těžko dosáhne. A hůř, když potom má ještě rodinu, a tak najednou třeba tady v Praze je to extrémně složité. Co teda musíme dělat? My rozhodně nesmíme dělat to, co dělá pan Tusk nebo dělal pan Kaczyński. Nesmíme dotovat ty hypotéky, aby tady se objevil ještě větší zájem o nemovitosti, než byl. Potřebujeme podporovat to, aby se víc stavělo. Víc stavělo znamená změnit stavební zákon. Už to nesmí trvat léta, potřebujeme, aby to bylo rychlý. Optimálně, aby to stavební povolení trvalo týdny, nebo ještě míň. Ale ne, aby to prostě bylo nějaký dlouhý období. V tom developerům akorát ležejí peníze a toto bydlení zdražuje. Zároveň je potřeba opustit ten evropský koncept územního plánování. To je hrozně populární, hodně lidí to má rádo, protože se řekne, že tento pozemek je bezcenný, protože to je stavební půda. A už tady, co začíná starostovo, tak tady už je to stavební parcela a ten bude mít mnohem, mnohem větší cenu. Což vede k tomu, že když stavíte byt nebo dům, tak v tu chvíli najednou platíte ohromné náklady, které by jinak být nemusely. Takže pojďme se snažit o to, aby bylo možno stavět na vícero místech. V tu chvíli mnozí říkají, no jo, ale tam je zemědělská půda. A já teďka říkám, a co je důležitější? Zemědělská půda nebo to, že lidi nemají kde bydlet. Když nebudou mít kde bydlet, vybublá to v něco velmi nepříjemného, bude to nějaký společenský chaos, který určitě nechceme. Takže jestli se ptáme na to, jakým způsobem tu situaci řešit, tak je potřeba méně populismu, méně byrokracie, méně zákonů, méně regulací, normální úrokové sazby a ono se vše vyřeší samo i bez státu. Je to akorát o tom, že prostě stát nesmí blokovat výstavbu. Další téma, který bych rád probral, který je aktuální, je ta inflace, kterou už jsem na začátku avizoval. Inflace nám meziročně zpomalila v lednu na pouhých 2,3%. Na tom čísle je zajímavý to, že Česká národní banka očekávala, že to bude mnohem víc. Ekonomové v průměru také očekávali, že to bude mnohem víc. Sázeli na 2,9%. Co z toho plyne? Plyne z toho to, že Česká národní banka bude muset snižovat úrokové sazby víc, než se původně plánovalo. A pravděpodobně to bude snížení velmi výrazné, které se projeví i v hypotečních sazbách. Takže jestliže se někdo ptá, jestli si má vzít hypotéku teď, anebo za 2 měsíce, určitě za 2 měsíce to bude lepší, než nyní. Zároveň na tom čísle je zajímavý to,
což jsem se v žádných českých novinách nedočetl. A to je to, že když si vezmeme tu mezinárodní metodiku pro výpočet inflace, tak se ukáže, že Češi mají aktuálně nižší inflaci nežli eurozóna. Přitom celý loňský rok, možná ještě díl, nás mnozí krmili tím, že máme vyšší inflaci nežli eurozóna, což je jasný argument k tomu, abychom přijali euro. Nyní, když se ukazuje, že to nebyla pravda a že s korunou máme nižší inflaci, najednou tenhle ten argument vymizel a já předpokládám, že si najdou nějaký jiný argument, proč teda a rychle přijmout euro a nenechat si korunu, protože ten původní argument, který používali, už dávno neplatí. To, že nyní poklesnou úrokové sazby, sebou přinese nejenom zlevnění hypoték, ale přinese to sebou i oslabení koruny. To už ostatně pozorujeme. Takže je nyní velkou otázkou, jestli má smysl vyčkávat s nákupem koruny na dovolenou a nebo ji nakoupit hnedka. Protože je dost možný, že pokud ty úrokové sazby budou klesat rychleji, než se dneska čeká, tak koruna bude mít ještě prostor k dalšímu oslabení. Tak, máme ještě chvilku čas. Tak. Bych se rád zastavil u Davosu. Davos mě totiž potěšil, protože když jsem byl studentem, tak jsem si přál jednoho dne jet do Davosu na to ekonomický fórum a měnit svět k lepšímu. Jenomže, jak šel čas, začal jsem vnímat, že to tak vlastně není. A že vlastně ten Davos nemění svět k lepšímu. Že tam je akorát levicová smetánka, která tlačí svůj progresivismus, se kterým já vlastně vůbec nesouhlasím. A že teda vlastně do žádného Davosu jet nechci. A to ani tehdy, kdy byl premiér, šéf centrální banky a podobně. Nicméně furt jsem to bral tak, že to je můj soukromý názor. Ale teď mě hrozně potěšilo, když do Davosu přijel na to Světové ekonomické fórum argentinský prezident Javier Milei. A ten Javier Milei to řekl naprosto otevřeně, když onálepkoval Davos jako socialistický. To je přesně to, co si o něm já už léta myslím. Ten argentinský prezident tam přijel a přednesl něco, co by si asi žádný jiný prezident z Evropy netroufnul. On prohlásil: dnes jsem tady, abych vám řekl, že je západní svět v ohrožení. Tím ohrožením jsou ti, kteří místo toho, aby hájili západní hodnoty, přijali vizi světa, který neúprosně vede k socialismu a tudíž k chudobě. Dále dodal: vůdci západního světa opustili svobodu, aby ji vyměnili za různé verze kolektivismu. Kolektivistické experimenty nikdy přitom nevyřeší problémy, které lidi trápí. Naopak, potíže podle něj jen vytvářejí. Měl jsem radost, když jsem tohleto slyšel, protože to přesně odpovídá tomu, co vidím já kolem sebe. Já kolem sebe už v tuhletu chvíli nevidím žádný svobodný podnikání, žádný tlak na větší tržní ekonomiku. Naopak místo toho vidím neustále tlak na samý regulace a omezení. Tady se z mýho pohledu vymýšlí neustále, jak to udělat, aby se v Evropě hůř podnikalo a byli jsme ještě méně konkurenceschopní než dnes. Proto taky ten argentinský prezident prohlásil, že pokud politici přijímají národohospodářská opatření, která brání fungování svobodných trhů,
svobodné konkurenci, svobodným cenám, omezují obchod a útočí na soukromé vlastnictví. Jedinou možnou budoucností je pak chudoba. To je něco, co by se mělo opravdu řešit v Evropské komisi. Bohužel, tam se nic takového neřeší, protože tam se vlastně o soukromém vlastnictví, o svobodných cenách vůbec nemluví. Tam slyšíme jenom dotace, dotace a dotace. A nebo regulace. Co je zajímavé je, že krátce potom, co zazněl tenhle ten projev Javiera Milleje, tak najednou se světoví miliardáři v Davosu nechali slyšet, že chtějí platit větší daně. Tomu vůbec nerozumím. Jo? Tyhle ty lidi, kterým nikdo nebrání v tom, aby platili větší daně, měli ještě větší charitu a podobně, najednou vyhlašují, že chtějí platit víc. Já si potom říkám, proč tito chlapci, Gatesové a podobní, mají potom zastoupení svých firem i jinde po světě, aby optimalizovali daně. Proč prostě najednou jsou v Irsku, na Kypru a podobně. A jednou vidíte ty velké společnosti, ty globálně známé společnosti, najednou daněj takhle divně. Teď přece oni chtějí větší zdanění. No, já se začínám domnívat, že to je jen taková alibistická úlitba světové levici, aby jim nedělala problémy. Prostě, když tady vedete nějakou globálně významnou firmu, tak je super, když vám do toho nikdo nekecá. Vy řeknete, že chcete větší daně, políbíte Green Deal, řeknete, že to je strašně super a máte pokoj. Bohužel tohleto k žádnému většímu růstu nepovede. Zajímavé je, že média toho argentinského prezidenta s radostí označují jako populistu nebo ultrapravicového, ačkoliv jindy je ultrapravicový úplně někdo jiný, s úplně jinými názory, tak najednou je tenhle ten ultrapravicový. A snaží se ho za každou cenu zdiskreditovat, snaží se z něj udělat blázna, tvrdí, že je populista. Já si kladu otázku, jak může být populista někdo, kdo hodlá provést velmi nepříjemné reformy, které budou připomínat ty reformy, které jsme viděli v první polovině 90. let u nás. A to jsou věci, které se lidem nebudou líbit. Tak jak může být populista? Prostě říká akorát to, co se globální levici nelíbí. A on říká hrozně zajímavé věci. On říká třeba to, že chce zrušit to domácí pesos, chce zavést americký dolar. On tam víceméně už dneska funguje, ale úřední měnou je stále pesos. Tím, že pesos zruší, tak najednou se bude jejich měnová politika řídit americkou centrální bankou a nebude možný tisknout další inflační pesos a nebude možný dělat to, co jsme viděli, že dělala Evropa posledních 15 let, že vydali dluhopisy, ty řecký dluhopisy nikdo nechtěl, taky vykoupila centrální banka, napumpovala peníze do ekonomiky a tak dále. Tohleto tištění peněz a skupování dluhů tím najednou nebude možný. To je něco, co prostě mnoha lidem bude vadit. Bude zároveň dělat to, že bude bojovat za deregulaci, chce ukončit veškerý protekcionismus a chce zprivatizovat státní podniky. To je přesný opak toho, co vidíme my tady u nás. Když se mluví o tom, jak se znárodní ČES, teď jsme si koupili nějakou síť čerpacích stanic pro standardní auta se spalovacím motorem, ačkoliv dotujeme auta, které jsou na elektrický pohon, a zároveň říkáme, že do budoucna žádné spalovací motory nechceme, tak si říkám, proč teda kupujeme tu čerpací stanici, kdo tam teda bude jezdit nakupovat, když tady vlastně podle plánu
žádný spalovací motory nebudou. A je to celý divný. A vlastně se ukazuje, že on chce skutečně tvrdou tržní ekonomiku. Ten člověk je hrozně sympatický, protože to je profesor ekonomie. My dneska, když se díváme po politicích, tak málo kdy vidíme, že to jsou lidé, kteří jsou nějak výrazně vzdělaní. Náš premiér je toho výjimkou, to je profesor taky, ale bohužel to není profesor ekonomie. A myslím si, že právě ekonomii bychom potřebovali do vedení státu. Potřebovali bychom ovšem víc vzdělaný ekonomii. Ne tak, jak u nás tady vidíme, že někdo je inženýr a už je považován za experta. Samozřejmě, když je někdo inženýr, tak žádný expert není. Když jsem začal dělat doktorát, tak jsem viděl, kolik věcí na tom inženýrovi nebo magistrovi se vůbec neučilo a ten člověk vůbec neví, že existují. A může tím pádem mít mylný dojem, že ví, jak se to má dělat. Že kdyby měl za sebou doktorát, tak by zjistil, že ty cesty jsou obvykle dvě nebo tři, že není jenom ta jedna, o které on si myslí, a že vlastně celá ta věc je mnohem složitější, než jak to na první pohled vypadá. Úžasný na tom Milejovi je taky to, že on je zastánce rakouské ekonomie, nositelů Nobelovy ceny, jako byl Milton Friedman a von Hayek. To byli klasický pravicoví ekonomové. Bojím se, že dneska by už Nobelovu cenu nedostali, prostě proto, že americké vysoké školy už pravicoví nejsou. Tam jsou samí levičáci dneska. Takže mně ten člověk je hrozně sympatický a hrozně mu fandím a velmi mě mrzí, co o něm média falešně píšou. Nicméně bojím se, že nemá šanci na úspěch. A ne proto, že by to dělal špatně, ale proto, že bude tak nepopulární, i přesto, že mu říkají, že je populista, že ho to prostě smete a přijdou na jeho místo ti, kteří o reformách už budou jenom mluvit, zatímco on je dělal. Tak, máme tady další dotazy. Cyklomládenec. Na historii jsme se kdysi učili, že Španělé ukradené americké zlato prožrali. Žádné investice, smysluplné hospodářské využití. Mohlo to být příčinou té 4% devalvace. Já bych o devalvaci nemluvil. Mluvil bych o inflaci, protože v tu chvíli to takto úplně nebylo. Bylo to dáno tím, že ta měna byla zlatá a zlata bylo moc. Takže myslím si, že inflace je lepší slovo než devalvace. V každém případě je pravda, že Španělsko toho ohromného bohatství nedokázalo využít. Nedokázalo z toho dlouhodobě bohatnout. A protože to vlastně nebylo jenom o tom zlatu, ale bylo to o správném řízení kolonií, což se ukázalo, že Britové a Francouzi byli mnohem schopnější a dokázali z těch kolonií vytěžit mnohem víc než jenom zlato. A dokázali na tom ohromně zbohatnout a stali se díky tomu globálními velmocemi, kde ta Británie se stala číslem jedna. Nicméně i ta Británie nakonec měla problémy ten moloch ukočírovat a první světová válka ji zničila. Novou velmocí se staly Spojené státy. Od té doby tou globální jedničkou jsou oni. No a druhá světová válka potom dala Británii další ťavku. To, že přišli o Suez a další kolonie, to už byl jenom důsledek. A potom jsme viděli takovou lehkou snahu o nějaké zmátoření ve chvíli, kdy vládla Margaret Thatcherová. A jinak se dá říct, že od té doby ta Británie neustále slábne. Ale proti Španělsku to byl ohromný úspěch. Španělsko se vzedmulo jenom na krátký období a vlastně z toho moc nemělo, podobně jako Portugalsko. Píše pan Velký špatný. Zdravím vás, pane Pikoro. Zajímá mě váš názor na aplikaci /banku Revolut.
Je to přirozená a zdravá konkurence pro tradiční banky? Určitě. Je to dobrá konkurence. Nicméně, tak jak původně se to hodně lidí představovalo, že to bude banka úplně novýho střihu, tak já mám pocit, že regulací v rámci Evropy byla svázána do něčeho, aby zas až tak alternativní nebyla. Protože tu hlavní regulaci musí plnit jako ostatní banky. To znamená, že dělá řadu zbytečných byrokracie, má mnoho zbytečných zaměstnanců, kteří slouží jenom kvůli tomu, aby vyplňovali nějaký byrokratický nesmysly. Takže to až tak alternativní z mýho pohledu není. Nicméně je super, že tu je, protože to je konkurence, přináší nový technologický řešení, je moderní, určitě se z toho mají tradiční banky hodně co učit, ale jak říkám, bohužel ta regulace tu banku hodně tlačí k tomu, aby nebyla až tak úplně alternativní. Píše Ondra, pokud občan věří politikům a mainstreamovým médiím, musí být duševně poněkud nesmělý. Je to můj dlouhodobý a mnohokrát potvrzený názor. U těch politiků to je jednoznačný, protože najdeme mnoho důkazů o tom, že někdy lhali, buď to z toho, že to byli amatéři, že tomu nerozuměli, anebo to dělali prostě záměrně. U těch mainstreamových médií mně to často přijde spíš tak, že vynechávají věci, které jsou podstatné. Že vlastně, když informujete, tak můžete říct A a doplnit to o B. Protože když tam k tomu A řeknete B, tak to má najednou jiný rozměr. Ta informace je daleko širší, ale vidíte, že nelze říct jednoznačně, že to je černý nebo bílý. Ve chvíli, kdy vám řeknou ale jenom to A, tak si z toho mnozí odnesou, že to je právě to bílý. Takže vidím to v tom, že vlastně spoustu věcí se mezi běžní lidi nedostává a přitom jsou to věci naprosto zásadní. Za velký problém v současnosti považuji to, že nám schází v médiích pluralita, schází nám to, co jsem zažíval já dřív. Někdy, a teď si vymyslím, v roce 2005, když mě volali, jaký je můj názor na euro, tak chtěli slyšet, jestli jsem pro, anebo proti. A když jsem řekl, že jsem proti, tak mi řekli, to už tam někoho takového máme, to nepotřebujeme. My hledáme toho, kdo je pro. A tak se stalo, že na jedné stránce vyšel názor pro, na druhé stránce názor proti, a čtenář si udělal sám názor, co se mu jeví jako lepší. To dneska ve většině médií nevidím. Ve většině médií mám pocit, že je prostě názor jeden. Zároveň mám hrozně nepříjemný pocit z toho, že se vytrácejí zprávy. Média už nejsou o zprávách, ale de facto to jsou názory novinářů. Kde teďka nevíte, jestli to je vyloženě komentář, názor, ale velmi často to je tak zabalený, že si spoustu lidí může myslet, že to je zpráva. A to je zásadní, to by se mělo odlišovat. Mělo by se říct, toto je subjektivní názor, nikoli zpráva. A mám pocit, že čím víc hledáte, tak tím míň těch skutečných zpráv tu je. Já nacházím skutečné zprávy třeba v ČTK, i když i tady mnoho z nich už začíná mít charakter názoru. Že to si dáte tím, prostě, koho oslovíte na komentář, jestli tam vůbec potřebujete komentář a tak. Já si třeba myslím, že ve zprávách by žádné komentáře být neměly. Takže by tam nemělo podle mě být to, že inflace dosáhla takového procenta a my jsme zavolali tomu ekonomovi, aby nám tomu něco řekl. Já si myslím, že zpráva by byla o tom, že jsme si přečetli to, co zveřejnil Český statistický úřad, to jsme tam hodili, k tomu přidali informaci, jaká je inflace třeba v Německu, jak se ta inflace vyvíjí za posledních 2-3 roky. A to je zpráva. Ve chvíli, kdy nám někdo začne říkat, jestli to je dobře nebo špatně, už to zpráva není. A bohužel,
Mnoho zpráv nám říká, jestli to dobře nebo špatně je. Tak. Mě to hlásí, že tady mám ještě dvě nepřečtené zprávy. Jenomže já ty dvě nepřečtené zprávy nevidím. Tak, režie hlásí, už žádná nová zpráva není. Takže já jsem vám chtěl ještě probrat další téma ohledně těch státních nákupů, ohledně energetiky a ohledně ČEZu a ohledně toho, jak nám tvrdí, že budeme mít 4 nové bloky a co si o tom myslím, ale už na to není čas. Takže já vám děkuju za pozornost a uvidíme se zhruba za 3 týdny, pokud do toho nic nevleze. A pak se uvidíme všichni fyzicky toho 6. dubna, všichni, co máte lístek, tak se můžete dostavit 6. dubna do Top Hotelu. Údajně to je jeden z posledních lístků, poslední nebo předposlední, tak máte ještě možnost si ho koupit. No a tam nás bude celá řada a já tam budu samozřejmě taky. Mám pocit, že tady ještě něco vyskočilo. A to jenom posílá pan Zultar 200 korun, za což mu děkuju, dotaz neposílá. A už přichází další, to je takový, když řeknu, že končím, tak najednou se objeví dotaz, který někdo pošle. A píše Jan Panuška. Mainstreamová média s jednostranným informováním začaly v roce 2015 při začátku migrační krize. Například ČT si zvala do pořadu pouze příznivce migrace. Bojím se, že to tak je. Právě když jsem sem přicházel, tak mě před domem odchytnul pán, který právě, jak jsem vám na začátku říkal, že si koupil moje knížky. A ten mi právě tvrdil, že si myslí, že se média změnila v roce 2015. Já to tak úplně neumím vystopovat, jestli to byl rok 2014, 15, 16, ale tak nějak tou dobou to bylo. Ta migrační krize přinesla takovou zvláštní snahu prostě ovlivňovat to veřejné mínění jedním směrem. No a vidíte, jak to dopadlo. Angela si myslela, jak to dělá dobře, tvrdila, wir schaffen das. No a dneska se ukazuje, že to tak úplně pravda není. A že s tou migrací mají v Německu ohromný problém a že to bude asi hlavní téma blížící se voleb vlády, která je dost málo populární. Tak, no a tím asi pro dnešek končíme. Já vám děkuju za pozornost a zase někdy. Naschledanou.